Strana 20, cvičení 2, přečteme si zadání. Porovnejte desetiná čísla pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Podíváme se na úlohu A. A jak se to vlastně dělá? Co tady mám porovnávat? 4,7, porovnávám se 4,7 setinami. A já už začínám. Ano, já musím nejdříve porovnat tu celou část, a potom postupuji odleva doprava, a potom budu porovnávat desetiny, a potom, když tak setiny. Tak, porovnávám. 4, celé, tak to nerozhodlo za desetinou čárkou, tady je sedm desetin, tady je nula desetin, takže tady je už rozhodnuto, protože sedm je větší než nula, bude to takto. Pokračujeme dál. 4,7 desetin porovnávám se 7,4 desetinami. Tak tady už je rozhodnuto hned, protože tady jsou 4, tady 7 a 7 je větší, takže takhle. 4,7 je menší než 7,4. B. 2,8 porovnávám s 2,8 desetinami. Tak, jak jsem to říkal nejdřív celky. 2, 2, nerozhodli. 8, 8 nerozhodlo. Tady je 0, no ale tady vlastně, když tam nic není napsáno, tak je tam 0 také, takže to nerozhodlo také tak jako co? Tak 2,80 se rovná 2,8. Tak 0,7, 7,0. Tak to už byste mohli. Chvíličku počkám. Nahlas řekněte, větší, menší rovná se. Tak tady už rozhodli celky. 0 je menší než 7, takže takhle. Podíváme se na C. Dám chvíličku čas, a vy už říkáte, že. Ano, 14,14 ,14 je větší než 4,98. Celky rozhodly. Další. Zamyslete se. Postupně porovnejte celé části a jednotlivé desetiny a setiny. 5,6 je menších než 5,2. Tady rozhodly desetiny. Jo? Dál. 7,31 setin je menší, protože tady rozhodli opět desetiny. Že jich je tady 31, nevadí, tady je vlastně 40. Takže 3 je menší než 4, to rozhodlo. No a tady pozor, nezapleťte se do 0. Rozhodli desetiny. Tady je jedna desetina, tady není žádná, a dál už se nekoukám. Tak, podíváme se na řešení. Svítíme všude zeleně. Výborně. Takže, co si budeme pamatovat při porovnávání desetinných čísel? Odleva doprava porovnáváte jednotlivé řády, tak jako při normálním porovnávání celých čísel.